a udělal elegance sama. Petržela. Stále Milan Petržela, Horvát. Limberský. Limberského nabídka, David Limberský. Jak si poradí a Stanislav Tecel. Znovu perfektně provedená akce. A to, jakým způsobem to provedl, klobouk dolů. Když je 90. minuta zápasu, hraj to dál. Bude ten balón ještě zkoušet nahánět Řezník, zbavil se elegantně Kimbaluli, Juriš, Horvát, herný odstřel, hat-trick je na světě a Viktoria vede 4-1. Teď si to opravdu viktoriáni a celé obecenstvo, celý stadion dokonale užívám. Mezitím Kolář otevřel šanci pro Podalo, celý vyrovnává, krásná akce a to, co bylo na spadnutí už pěkných pár minut, se konečně stalo skutečností. No tohle je cesta, pánové. Rajtoral, Kolář, Petržela, vyzrál na Beneše. Který dává další gól. Rajtoral a jeho nadýchaný míč. Šance! Je to gól! Derrida. Ještě dává přednost Pavlu Horvátovi. Připravený je Milan Petržela. Dá balon na tu bližší tyč. Zapracoval dobře Škerla, ještě ale krásná rána.